Es tu mamá un boxeo, ya me viste. Takhle, takže už jednu mám na zotou, protože jsem vám chtěl říct, že výrobce udělal chybu, že to tady je takhle přešitý, blbě, takže vždycky si to musíte rozvázat hodně, abyste to pak mohli pořádně utáhnout. Víte, když to takhle natáhnu, tak se to takhle otočí. Takže, když to, tak máte takhle ten, takhle máte ten, pak si to tam musíte urovnat podle svýho. To trochu problémy někdy. Ale výrobce musel být. Lehce se utahují. A nechávejte si vynechaný. A No, nemusíte, ale já si to dávám můžete. až úplně, Do té protože pak díry. mám líp zpevněnou nohu. Velmi pohodlný. Radši bych je doporučil na trávu, než na umělou trávu. Vyjádřil se v nich dobře. No. Jsou pohodlné, mají tam kožíšek na trávu, na mokrou. Máte zmenšený koníček, aby výrobce to udělal tak, to je napsáno na krabici, když si to koupíte, aby bylo možnost pro jako možnost kopu nártem prostě větší. Možnost, abyste mohli líp kopnout. Čau, tak jdeme dál a jenom jsem chtěl říct, že se docela těžko sundávají, když se hodně moc utáhnete. Takže zase, jak na začátku, si je musíte zase uvolnit. Někomu to nevadí, někomu jo. Jestli vám to vadí, tak se nekupujte. Jenom trochu jsem si uvolnil, že nemusíte jako nějak vydávat kaničky. Jako jo. Tak, materiál dobrý, dobře se nosí. Není to žádný blbý, že když je namočíte, že tak zmáčknete, odpruží se, normálně tvrdá podrážka. Tady to je jako promáčknutý už od výrobce. Trochu máte logo, polopravý. Špunty, dobrý materiál. Jsou lehký na noze, dají se promáčknout, nevadí. Máte vevnitř železnou patu, takhle tady, to nejde promáčknout, jak vidíte, ale až tady, takhle to jde. Takže když to nazouváte, takhle to podržíte normálně. Tady vevnitř je k tomu ta vložka Nike. Tady je ukázáno, to asi nevidíte, moc to má, že se nemá prát o takový blbosti. Tady je, kde je můžete koupit na internetu. Přímo tajty, přímo úplně stejný, jako můžete na více prodejnách, ale tady to je jejich. Ty výrobce tady mají stránku nikebetterworld.com. To by bylo asi z unboxingu všechno. Čau.